Zdravíčku dámy a pánové a vítejte u poslední reakce na trailer tenhle týden. A dneska jsem si vybral Na nože dvojku. Podtitul to má Glass Onion a samozřejmě klasicky nebudu zdržovat, podíváme se na to a pak se o tom něco povíme. Madeline. OK, prosím si. Daniel Craig, jasně. Madeline! Hej, jako nebudu lhát, jo. Největší hype mám samozřejmě na Madeline. Překvapivě, nebo nepřekvapivě spíš. A já celkově jako Na nože jednička se mi hodně líbila a to jsem to viděl úplnou náhodou, když jsem se jeden den nudil a neměl jsem co dělat, tak jsem si to pustil. A vlastně od té doby, co potvrdili, že ve dvojce bude Madeline, kterou samozřejmě všichni známe z Outer Banks, tak můj hype úplně neskutečně stoupl. Samozřejmě se těším i na Daniela Craiga, který byl úžasný v té roli a doufám, že takhle bude i dvojka. A nebo na nováčky, jako je Dave Bautista nebo Edward Norton a podobně. Ale jako jak říkám, nebo takhle, já jsem nechtěl mluvit celou dobu o Madeline, ale stejně budu mluvit bez tak celou dobu o Madeline. A já nevím, prostě, já jako mám, chystám video i na Outer Banks, kde bych se o tom chtěl trošku více rozpovídat. No a jako, já vím, že by mě všichni zabili, kdybych o tom furt mluvil, takže těším se, hodně se těším a až už je to tady, co víš na to říct? Samozřejmě napište do komentářů, co vy si o tom myslíte. Ano, je to jako reakce na něco jiného než DC nebo Marvel nebo jakákoliv jiná komiksovka, takže nevím, jestli to bude mít takový zhlédnutí jako vždycky, ale víte co, mě to je jedno. Já jsem se na to chtěl udělat reakci a doufám, že to nevadí. A jo, to by bylo všechno pro dnešní videjko. Takže se vidíme příště a doufám, že se vám líbilo. Zapomeňte lajkovat a dobré sdílet, jak to znáte. A my se dámy a pánové vidíme u dalšího videjka. Tak zatím, čus.